není rehabilitace, to je pomsta. Já se blížím na party, je to, co nás čeká. A já se dovolím tady, co nás čeká. Rekám Kencelovi, který se odchází. Cokoliv mi dáte, tak udělám tak, že to nikdy neuráme. Já! Je mi to jasný. Já jsem si na začátku říkali, pojďme teďka vyjevit to, co by tady chlapci měli časovat. Pojďte se. Kondom! Cože? Kondom! Kondom, výborně. Já jsem vám ty vole říkal, že... Dobře, dávaj, pojď dál. Alza! Plochý nohy, cože? Alza. Ten zelený. Veroj. Ještě dál zkusit něco. Kontrola z Berňáku. Jelský. Taky pěkná věc. Hrot od pera. Cože? Hrot od pera. Hrot od pera. Kapka rumu. Kapka rumu, samopál. Děložní vajíčko. Děložní vajíčko. Já budu kapka rumu. Dobře. Pouše kapka rumu. Je tady pukavec na více. Návěstice. Výborně. Jaká tyč? Parová tyč. Ještě a taková ta tyč, co se mi tančí, myslíte, jo? Dobře, pojďte dál, cože? Šlem. Ale pane gurmán. Pojďte zkusit ještě něco dalšího. Bludný holanděn. Bludný holanděn, kolko víš mu? Dělali to doma hodně, no, protože... Archivedu zákon. Žalobeš, že na nějaký zákon. Archivedu zákon, cože? Kuličky? Ta už se hrála taky. Žvejka na bodě. Pythagorova věta. Píčí koule, Pythagorova věta. Vy si nám většina toho nedáte pohledat. Pythagorova věta. Vazelína. Vazelína, taky dobrý. Cože? Staré noviny. Staré noviny. Benešovy kuličky. Cože? Ne. Jo, Benešiny, já. Nekrety, já jsem si dělal takhle. Ale to jsou... Benešovy kuličky. To by nová, no. Uvidíme dál, pojďte ještě nějaký nápad. Pojďte na ulici. Já prostě dám. Uriado! Že jo? Dnes? Benešový kuč. Ty vole. Tak jde, tam to znát ještě. Jdeme dále. Tornado. Pražské jaro. Pražské jaro, myslíš vám? Kružítko. Kolečko salámu. Beru si trolní, kolečko salámu. Pádlo. Pádlo, pizza na pizza. Nedoručený balík. Nedoručený balík. Menstruační kalíšek. Ježiš, to je. Menstruační kalíšek? No, už to je moje, mám si dáme ještě kalíšek. Kalíšku, jo? Je to fakt. Menstruační kalíšek. No, nedoručený balík. Dobře, takže máme nedoručený balík, kapka rumu a možná Benešovy kuličky. To si možná být, my vymysleli právě tady teďka, u nový předmět. Protože nikdy nikdo vlastně jako neměl. A byl plánu kromě pana Beneše. Možná. Takže budeš ty kuličky Benešovy. Teď je o to, jestli budeš ty Benešovy Benušiny kuličky, nebo ne, Benešovy kuličky. Prostě kuličky, ty kuličky, ty Benušiny, jakoby, ale no, nevadí, takže prostě jako kdyby měl pan prezident. Neříkej to, můžu si představit prostor. Takže každopádně, aby ty uhádl, musí říct... Jak on šel v Londýně. Proto jako pomalu šel. Takže aby uhádl, Michal musí říct Benešovy kuličky. Ne koule, Benešovy kuličky. Aby uhádl, Igora musí říct nedoručený balík. A aby uhádl Bohouše, musí říct kakarumu. Igor, já jdu tady kinu. A mezi tím nám tady Marian potěší nějakou nádhernou sloveckou písní, která se zvá jeden číslo jedna na světě. Děkujem ti, že jsme spolu žili. Vrátil jsem si kvůli tě nežili. Já již 8 let jezdím po České republice a výborně jsem se naučil po česky. Tak když jsem zahrál Přesnou skladbu od Marie Rotrovej. Já
prostě blížíme tady. Připravení. To znamení, že mluví. No, já se bojím, Gino, že to bude. To první, tady, no. No nic. Každopádně nám se, přátelé, na chvíli čas. Já jsem ten výšklep. Ček. A není se ty chodnáme, pane se. Moment, bože. Co se budeš tohle věci jako? To je fajn zlo. Každopádně, my se nyní vykonáme před samotnou horou tanec samotného mistra, který obsadil 9. místo. Nebo 11. nebo co to bylo. Přátelé, začíná party! Lidi pijou u lánky. To je party, no. Party? No, no. Včera byla party. Jo. A jediný jsem ji přežil. Co jsi měl dobrý na party? Všechno. Všechno, jo? I celé? Co? Celé taková píčovina byla tam. Jo. Ten dávali k tomu Michalinu drinku. Tam dělal, to dělal můj brat. Tam byl bráku, jo? To? Bratře. Máš brata? Ne. Tak nevíš, o čem mluvím. Káva bratra. To je sila, Pavlo. A můžu to na něj počkat? Můžeš, ale od týho teplej krají mladší na jaze, vole. To je jedno. To víš, že jo. To chceš se na jo? No, já se na nepotřebuju, se na potřebuje mě. Strdatý pase, strdatný vybil otce. Strdat zavraždelnýho potra. I z jeho rodinou. Dal žalobu. No, myslíš, u Evropského tribunálu. Tak on už možná sedí na ten Strnad. Kurva, kdyby tě je Strnad, ty vole, to celkem jedno. Strnad je koto. Jo, tak mě tady pošel za Strnadem, ty vole, on sedí, jo. To je to možný, já doufám, že se jde na bordel. Ty vole, to je zastá tady tohleto. Nevím, no. Kolik vás přišlo? No jenom. Já jsem Eda. Ty jsi Emil. Já se ale jdu hlavně byle. Vám jednom to je nějaký název homosexuální pornofilmu. Ty jsi tam jednou nekoukl, že jsi smíchaný s někým. Prosím. Ty jsi smíchaný s někým jako. Smíchaný. No, jako když třeba smíchám Coca-Colu a mlíko.
Já se pošleš, a to nám nedělá. Jaký to prdele s blítem. Líko, to je debil. Ty nemáš rád Líko, jo? Ne, já mám rád tvoji babku. Já mi to takhle nebaví už. Ahoj, Mele, kde máš sedm? Já spí. Spí. A vy chodíte ve dvou furt? No tak chodíme. Tak, lítáme. Tak. Ale že ten jste na tom řel? Já nevím, ale minulý týden. Takže mu to je, jo? Jo. Tak to je celé, co když se chvíle. Ne, to je vedro hrozný. To bude moje sprc. Vedro. My jsme mluvili s Kubišem. Ty jsi mluvil s Kubišem. My jsme oba mluvili s Kubišem. Vy jste oba mluvili s Kubišem. Chodí doktorovi? Chodíme. Chodíte? To je divy. Kdo tam jde dřív, ty nebo ty? Tam jdeme společně. A? Kdo u vás řídí, ty nebo ty? On. On. Ty neřídíš? Ne. A když on nemůže? Tak nikam nejdeme. To říkal ten Sláva, Sláva Koláčný, říkal, pojď, tak jsem k němu šel, od to, pak ještě, pak ještě 10krát, a potom ještě 13krát, pak ještě 5 a 8, pak řídil a teď má po piči. A my jsme taky dělali furt ještě, ty vole Vany Liberec všechno v prdeli. Vy jste zničili Vany a Vany Liberec? Ne, couhli jsme. Couhli jste? Všichni už byli připraveni, víš, ale... Šéfík jako zupak nějak to... No, pak jsme letěli... Vy jste souhli do Liberce a pak jsme letěli do Londýna. To je možný. Je. Je už se věc. Ty. Ale jo. Svět je zázračný. Liberec je v pohodě, ale v Karlových Varech dělá kamarádka z Finska. No. Já nevím, kdyby mě poslali do Finska nebo do Londýna, tak neřeknu jo. Ale do Liberce rozumíš. To je. Co pokoupeš? Protože mám do Chomutova. Je tvoje baba Chomutov. Je to tak? Mám se jako napsáno, jak to tady na čele Chomutov, nebo co? A tak příští měsíc to šlo, ne? Tak příští měsíc, no. Škoda, že jsme prázdní už. Zášel poslední Mohikán. No. To jsem já. To si chtěl ještě z pášce. Počkej, ty někam jezdíš a jsi prázdný. No. My to nebudeme říkat ještě. Že jsi splný? Ne, zapomeň na to prosím. Takže se nikam nejede. Ten Londýn platí. Ten Londýn platí. No pak všem zpátky domů. Ty v Londýně se otočíš a jdeš zpátky domů? No, nebo to tak jako, no, tak jako otoč. Myslíš jako, že hned tam a hned zpátky? No. Nebo že otočím jako, že nahoru domů? To nevím, tím, jak jsem pomyslel, ale to nemám. Ale... Čím si myslíš, člověče? Tím za náma. Ty rozpůlený. Takže já teď on, ty jsi dva, ale nejsi dva, řídí jenom jeden, podlíně to otočíte a jedete zpátky a v tom se... Promluvíme si s Kubišem a s Gabčíkem samozřejmě. Aha, ty v tom hrajou velkou roli. Hrajou, ale nevidím mi do očí. Ale nechceš si mě vzít do ruky?
prosíte, ty si budete ludiky, já mám rád strašně Barbados. Když je Barbados, tam to je to doba, je tam daleko, a tam je ta zpěvačka Rihanna. Já jsem jí tuhle to, Liza Šupík. Tožka tequila, a já jí pak začal Liza Šupík. Takže něco, vole, co ti... Něco, co si musí říct do huby, vole, umí Liza Šupík, to? Třeba můžu být jazyk, jo? Udej. Víš, co nám řekl Hitler? Ne. Jako vezme si... A víš, co řekli Američani? My nemáme už, my jsme to neslyšeli, to známe jenom... se domníváme. Že oni říkali, že nás jako nezradí, jako Čechy. A pak jako údajně říká, ach, to slyšel od šefy. Jako, že ty vole, jako, možná se jako podvedli, když Francouzi, Angličani, že vlastně tak nějak jsme dostali na kopanu, jako být kopanu. Já i brate. Dojde se do tašky? Není. Já už ne teda. Ty se vejdeš do tašky. To? Vejdu se do tašky, já se vejdu i do větší tašky. No my tady už no, vlastně jako spíš v tašce jsme. Jako víme se dělám tak jako na výlety. Takže něco, ty vole, co nás zradilo, ty vole. Ne, to nás zradili Němci a Francouzi, my ne. My proto jsme zradili Edvarda. Ty jsi nějaký maďarský, siamský dvojčata, ale ne. Ano, to právě jako nejsme, ne, no, ale... Jste ochtivý. Ano. U pochvaží. No, my nemáme pochvaží. Ani vrte. Tak já, nejde úplně pod paží. Určitě nemáme dvě. Takže máte jedno pod paží. Jedno, jestli bych tak se dá nazvat. Ty voli jsou si smyslali. Tak tohle toho, jestli je dáček plaval v kanálu a mač. Já jsem do Slavka, prosím, ale má bráku, to bude 30 a ten je tak jako, že má takovou jako uzelou chuť. A já jsem do Slavka. Pak mám ještě třetí bráku, to bude 15. Tam jsem to moc neví ještě. Ten je bez názoru, on ještě mladý. Vy jste si nevízli na bráku, vy jste nevízli bráku, který mu je 15. Ne, ty myslí, já to já bráku nevížu, co mě je do bráku. Teď si vole vyzal Rihannu. To je něco jiného, tak teď jsem buzerat, to je co budu za bráku. Vyzal si jde Ondráčkovou. Taky. Ale Guta ne. Tak. Kdo zná Guta? Já tak trošku jako dám, hodně znám taky. Já neznám ani Strnada. Já vás potřebuju. Kde jo? Mě? Myslím, že ne, jsi 14? Ne, nejsem 14. Ale to je potřebuješ, chladně vzít, ale jste mi plukem. Ale to je že když slíkneš, tak třeba přijdeš na to, že nepotřebuješ. Já ti slíknu a pak až přijmu na to, že tě potřebuji, jsi nějaký ten tajskej volet. Tak já nevím, to je prostě tajemství, víš co? Ty máš tajemství? No jo. Ty jsi tajemnej. No jo, já jsem řekl, ale došli, myslím, že mám bombu. Protože jinak mi to nejde do hlavy, jako. Já si tě slíknu a ty mi ukážeš tajemství. No. Pak uvidíš, že si mě potřebuješ. A nebo řekneš, že to je tak dobrý prostě na tady tohle. Já nevím,
Já se ti napojím, my jsme s bratrem prý budejně hodně fotogeničtí. Vy se fotíte? Ano. Černobíle. Ale nesmí se chci se to říct. Nové hardy! Děčoveče jednou vyfotili, to je nějaký rok na zpátek, to v katedrále svatýho Víta, tam otevírali korunovační klenoty, já byl na fotce a všichni říkali, že ne, to není on, byl jsem to já. Já mám pojištění. Jsem pojištěnej. Kvůli čemu, ty jsi pojištěnej, kvůli tě jsi tu a pak uvidím, jestli jsi dobrý. A jsi pojištěný proti tomu? Pojištěný, no. Kdybych tě třeba, já nevím, zapálil? Já to nedělím, no. No, ale radši ne. No, nevím, kdybych zabloužil, bych si ztratil, rozumíš? Zabloužil? Je, to se jednou ztratil, bratře. Zabloužil. Takže bylo mi to dlouho nějak, jako mu trval sestup, nebo co? No. Nakonec jako jsme skočili ze skříně a brácha byl se na světě. No. My jsme taky byli výhrali ty klenuky. Jste ale zostřížená jako pozor. U toho já jsem hledil. Ty jsi otvíral klenoty nebo? No, tak já ne. Von, že jo? Von? Do kurva von. Eda! Eda! Eda se ztratil. Víte, bratr? No. Tohle tohle má jméno po oči, jakoby. To nebo po majiteli, no a nevím, jak to chceš. Ty máš majitele? Ano, a druhý, a já mám jméno po tom Hajzlovi, co šel po nás potom, jako. Emil. Emil šel po vás? No, po našem, jako bojili. Emil šel po Edovi? No, my jsme jeli Ilonia, Emil tady zůstal prostě a začal. On měl svít jako zase. Emil Hácha? No. Emil, on měl hákovky svoje. Vy jste dva. No. Co je dva, ty vole? Rozhodně ten čtyřikrát po APS. Tanky, ty vole, už jsme měli tanku. Vy jezdíte tanky? Tak to bylo jenom tak jako při takovým jako slavnostním okamžiku, jinak ne. Víme obdáke, nebo letáme. Teď už ne teda, teď oni spíme jako vlastně. Kvůli tomu, že je podzim? Taky. Tak spíš kvůli tomu, že není. A když jste v zudu, tak děláte už nějak? Já už nejsme v zudu. Už se nezbudíme. To je co mrtvýho. Už nemáme ani tu tašku, si myslím. Já jsem mu pomal, já bych se potřeboval, aby se musela vypařit, můžu? Co se vypařit, nebo? Já bych se potřeboval. Věď, jak to... Vypařovací, ty nemáš tašku, ty vole. Byl jsi v Londýně, kde jsi to otočil? Já si myslím, že teď se proklídáš za ten břesný. Sherlock Holmes, ten byl na Vitouli. Taky hlupák. Do mě kopali. Jde do tebe? Do mě kopali, aby se tady. Aby se neříkej, ty to věděli, já věděli, že jsem křehký, já bych prostě to... Vůbec ne, vůbec to nedám. Ty to říkej, to před náma, tohle. Já když přijdu s celým drukem, tak půjde taky kopu. Tak ty maleš největší píčoviny za tím. Jednou jsme s bratrem leli píčovinu, která ne. Moment, kole! Ty jsi varlata? Čo, vypadá, to je mnohem, co je zčího. Je zčího? No. Koule? No, to zase jako něco menší. A tak
barátka? Ne, to se spíš pod tím koulím. Špestičky takové. Ne, to se spíš pod tím koulím. Špestičky takové. Špendlíky? Ne, to se spíš pod tím koulím, ale menší. Menší koule. Ano. Polokoule. Ne, celý, ale menší. Celý menší koule. Ne, polokoule. Ale menší. Vánočního zdoby. Samozřejmě menší. Něco jako kostičky. Kostičky? No, něco jako kostičky, ale kulatý. Něco jako kostičky, ale kulatý. Hramovadle. Kostka od člověče. Ne, zapomeň, protože to je hranát. Vánoční ozdoby, co tam dělá ten hakmat?